Ahoj Smaky a vítám se dalších simíků. Dneska tady budeme teda konečně přidávat na čaroděje a po případě upíra. Dneska, nebo takhle, četla jsem všechny komentáře od vás, děkuji za tu radu, strašně mi to pomohla. Jedna slečna mi tam dokonce i napsala, že já už jsem to říkala v nějakém dílu. Já si to vůbec nepamatuju, ale můžete mít jenom jednu, jakoby jednoho okultního simíka, nebo jednu věc, která je okultní simík, máme se prostě jenom jednu, jako jednu věc. A takže jsem zbavila naší dceru Kassandru být morskou panou. Vzala si dvě ovoce, už není. A dneska se budeme teda starat o to, aby byla teda kouzelník. Dokonce na Instagramu se mi ozvala nějaká taky slečna, že má dokonce nějaký mod na to, aby ten simík mohl mít jako víc těch aspirací nebo víc těch okultních věcí v sobě. To rozhodně využiju. jo, tady nevím, co dám, ale nečtu to. Rozhodně to udělám, stáhnu si ho do příště, teda ještě ho budu muset někde vyzkoušet, jestli to teda funguje, nefunguje a co a jak. Dneska se budeme teda starat jenom o to, aby jsme se teda stali konečně tím čarodějem, kterým chceme být, protože to je velice pro nás důležité. Takže rovnou, sorry, Kassandro, z práce si přišla, jdeme rovnou do kouzelnického světa. Ne, že ne, ale přijde mi, že v tomto městě, kde žijeme, tak strašně tam prší, nebo extrémně. A už mě to trošku začíná jako štvát, takže jako začínám přemýšlet nad tím, že asi zase budu něco stavět a budu je přestěhuju je zase do jiného města. Celku ne, že ne, ale říkám si, že už nevím, po kolikátý jsem se stěhovala po třetí, po druhý a jako vůbec mi to nevadí. Je to divný, ale fakt mi to nevadí, že jsem se už tolikrát stěhovala. A že třeba si ještě s tím dám jako práci, to vždycky postavit a tak, vůbec mi to nevadí, divný. Já jsem ráda, že konečně se teda staneme tím čarodějem, konečně, teda doufám, že to půjde. A úplně říkám si jo, v těch simíkách, že si říkám prostě, jak to, nebo proč to nejde, proč to neudělali tak, že když se chcete stát něčím jiným, někým jiným, tak proč, když se s tím jako nestaneme, takže to první jako ztratíte, tam by mi přišlo jako víc praktičtější, než že se musíte o to starat, jako zbavit se toho a znova zase jít do něčeho nového. Když jdu do něčeho jiného, tak tam to jako zmizí, že takový to, chcete se stát tímhletím, no tak přijdete o tohleto. Víte, jak to myslím, a ne, že já se o to musím starat, aby jsem to dala pryč a zase šla pro něco nového. Takže to je takový dost nepraktický, ale myslím si, že to jsem už taky někde říkala. Ale je pravda, hodně věcí si nepamatuju, takže stává se. Ale já si myslím, že jste si už zvykli, ani nevím, kde máme, tady máme tuhletu, já chci tu starou rašpli, druhou rašpli. Bude zase dole, to je divný. Jo, tady máme starou rašpli. Naštěstí nám ještě zeptat se, jak se kouzlí. Krás. Konečně! Bylo to fakt dlouhý a utrpují. Ne, my jsme byli, ne, to bylo úplně katastrofa. Jak jako velmi smutné, jsem přišli, máte paráka, my jsme dostali paráka. To nevadí, najdem ti novou práci. Konečně budeme umět kouzlat. Já jsem se teďka moc nestarala o to, protože jsem přišla do práce poprvé. A vlastně poprvé a jak to jako pozdě, asi o dvě hodiny, takže možná proto jsem dostala taky paráka. A blbě jsem odpověděla, přiznávám. Krás. Kouzelníka jsme už spolu jednou měli, vlastně jednou jako celou rodinu, což konečně. A teda, takže oficiálně ještě jako pořádný kouzelník jako nejsme, jo. Ale se naučíme. Takže teďka budeme hledat tyhle ty koule, jo. Vlastně najednou se nám tady objevily, já se brát kouly, kouzelnou koule, kolik, že jich budeme potřebovat 7, dobrý. Tak to najdem, tady máme dvě, tady máme třetí, čtvrtou, mám pátou a rozhodně na této straně máme další, ano. Šestá a sedmá, krása. Rozhodně se dneska ještě půjdeme podívat do těch tří krámků, co tam jsou, protože jestli náhodou neobměnili nějaký ten svůj sortiment, takže bych ráda koupila když tak něco novýho. Ale zlepšení prospěchu, Roxy se nám vylepšila, nový střelek emocí, ha, bomba. Její, řekla bych, že to má po naší mámě, tu výbušnost, protože vlastně jak ona je vlkodlak, tak to je takový velká, taková fakt jako velká bomba. A zároveň nic, no. Pamatujete si na tom, že když jsme jí dávali jako změnit její fasádu, tak jsme zjistili, že je úplnej černý vlk, ona už černá není. A nevím, kde se stala chyba. Teďka jsem ji měnila, protože že zase výbušnost a tak toho vlka, a ona byla jako skoro stejně tmavě šedivá, jako její máma, akorát o trošku jako tmavší, ale fakt jako decentně, ale byla šedivá. Takže mi to celkem jako vyděsilo, jo, překvapilo, že jak to, že není úplně stejná. Odevzdali jsme jí koule. Jsme jí odevzdali ty koule nebo ne? Ne, odevzdat koule, ještě ji neodevzdala, prostě ty koule jí nechce dát. Zní divně. Dobrý, tak dáme jí teďka už ty koule. Jo, krása, krása. No?
jsme kouzelník, teda ta, zrovna ta hudba není moc oslavná na to, že jsme teda kouzelník, to bylo spíš jako smutný, ale otevřít knihu kouzel, a ježišmara, víte, jak mi to chybělo tohleto? Já se přiznám, já jsem teďka začala hrát Jesmíky dvojku, a mám na počítačích, myslím, že na streamu jsem se na to zmínila, já Jesmíky dvojku úplně zbožňovala, jo, ale jak jsem to hrála po, no, strašně dlouhý době, tak vám řeknu, i mně se tam líbilo to, pokud jste to někdy viděli, nebo ne, to nevím, ale tam jsou, když jste čaroděj, tak máte takový hezký bílej klobouček, bílý šaty, třeba když jste jako dobrá čarodějka nebo neutrální, jste hnědý, a pokud jste zlý, tak máte černý hábit, jo, a čepeček, což je škoda, že tady to není, a trošku mě mrzí, že vlastně když jste zlý nebo hodný nebo neutrální, tady se učíte jako všechny kouzla, tak nijak nevypadáte, což tam jste byli, když jste byli hodný, tak jste byli teda celý bílý a měli jste úplně jako takovou třpitivou pleť, jo, to bylo strašně hezký, neutrální, tam byla jenom hnědá, a černý, když jste byli jako zlý, jste mi byli zelený, což bylo úplně mega ultra skvělý. A řeknu vám, že tam byly strašně těžký jako naučit se ty kouzla. Tady to je fakt jednoduchý. Ale je to tady teda přehlednější. Ale je škoda, že to trošku jako vlastně obecně všechny ty synici, i když jsou okultní, tak na nich nepoznáte teda, jestli jsou okultní nebo ne. Teda pokud to není, nevím, třeba Simorost, jo, u toho to poznáte vždycky. Ale takhle, když je ten čaroděj, tak jako prostě vypadá jako klasický týpek, dokud nevytáhne ten vrbový prutík samozřejmě, a nebo kuště. Pokud jste upír, no, tak běháte rychle a vlastně, no, taky nějak to nepoznáte. Vlkodlak, dobře, ten se přemění, ale to taky nepoznáte. Koho tam máme dál? Mořská pana. Maximálně, že jste ve vodě, tak to poznáte. Koho tam máme ještě dál? Ještě něco možná se tam někde najde. Ale prostě jako, že to nepoznáte u toho člověka. A strašně mi to mrzí, že to tam taky je udělaný, že to prostě nepoznáte, že je prostě něčím zvláštní, jiný nebo tak. No nic. Budeme si taky muset pořídit vlastně kotlík domů. A nebo to, že knížku máte udělanou takhle a že nemáte nějaký hezký oltář. To je taky strašně jako škoda, si myslím. Jo, tady vlezem co? Koupit kouzla, ano, do všeho vlezem, sice máme, jak jako, že tohle nemá otevřený, a už bude mít otevřené. Vydrhnu, to myslím, že nemá, lektoru mistrní urážek, to si vezmu, a lektoru nevolnost, sice nevím, kdy to budu. Koštěná hůlka, maramon, a to myslím, že máme, přírodní hůlka, to se mi nelíbí, myslím, že možná tohleto koštěnou máme. Kouzelný mop, no to pak ne, to už máme, tak to taky ne, a nikdo mi volá, nějaký, fešák. Jasný, běž se s ním zkamarádit, kámo, duchu, běž sem. Co ještě nějaká to, tak stále můj budoucí a vlastně minulý přítel, tak mi stále ještě nevyrostlo, takže bohužel nemůžeme pokračovat v našem románku. Heavy metal, že to pak kupovat nebudu. Květina smrti, nevím, zda jsme ji tam měli předtím, ale koupím ji a nic jiné, dobře, nic jiné. Tak jenom tu květinu smrti, tu rozhodně ji budeme pěstovat. Tady vezmeme nějakou tuhletu kouzelnou kouli a dobrý, asi vrátíme se zpátky domů. Vrátíme se úplně domů. Teď už myslím si, že tady nemáme co dělat, pokud nechceme bojovat, což upřímně nechce se mi. Tak, rovnou jdeme ji vařit. Zase mi tady ty lidi nechtějí prostě vařit. Vždycky toho tam odnesou a čus a prostě dál nebudou pokračovat. Ježišmarja, lidi, vy byste se měli o sebe. Proč mám se rozbitý jako záchod? To nahradím, ale proč to bože. Koupila jsem tam klasický sporák, teďka jako doufám, že už jako budete jíst, protože už mě to celku jako štve. A najednou je zase tmavá, i když jako ona nevypadá úplně černě, o čem to na to, tak ta je šedivá, ale tady jako vypadá trochu černý, ale tam fakt byla úplná černá. No super, Roxy nám zase tak trochu nazuří. A jo, zvládli jsme to, zvládli jsme to. Což nesvá, no upřímně jako jí se to moc nelíbí, že jako vlkodlakem, fakt tady jako ten vlkodlak zrovna jako není dobrá, jako dobrý okultní simík, jako fakt ne. Budeme pak dělat na něco jiného, vůbec nevím už, co jsem chtěla původně, protože jsem chtěla mít takovou tu multifunkční rodinu, ale nevím, co, no, co tam dáme, nebo co ona bude, chápeme se. Noční můra, ježišmarja. Vidíte, asi se budeme muset přestěhovat. Port strach z ohně, vlkodlačí spojenec, to mě nezajímá. Noční můra, sakra. Jako ten kotlík je v celku veliký, kam mám stačit. Teď už ničemu. A krása. Dobrý, jo, to by mělo jít. Díky bohu. Díky bohu. V celku se mi začalo teďka fajn hrát, takhle jak tady mám udělaný jakoby to, že vidím vlastně ty stěny. Já to neměla nikdy ráda. Ale upřímně už mi to tak jako nevadí, což je divný, pravda, ale nevadí mi to. Je to divný, ale nevadí. No rozhodně s Roxy budeme dělat domácí úkoly, ať se nám že zase zvýší trošku známka nebo zlepší známka. Teďka jsme. Aha, my jsme jedničkářky. Sakra, to je šprt. Takže partner podvádí ve vztahu. Jída. Tvůj partner je ještě takový jako mladý, no, tak bohužel nemáš, no. Ježišmarja, tady ještě někdo musí zaplatit účtenky. To sakra neplatíte. Jenom 1200. Ne, počkej, to je něco na mimino.
mý dítě ze zkumavky jako samoživitelka. Ne, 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 nikam nechoď. Ježišmarja. Smrt přede mnou. Infarkt. Možná si pak vlezu do rodiny, kde je ten kluk, se kterým ona chodila, nechám ho konečně vyrůstat, se k nám jakoby připojí a já tady budu mít 5 simíků, ježišmarouš, aby rodiče umřeli. Ne, že bych jim to přála, ale jako zbavila bych se jich už ráda. Protože už by to chtělo, jakože se starat zase o někoho jinýho. Já ne, a srat. Ani nevím, jako za jak dlouho, jako za 18 dní. Ty bohu, mi klepne, že tady ještě brouží takovou dobu. Možná je zabiju. Takže my jdeme asi prostě experimentovat tady v našem kotlíku, aby jsme zvýšili naši tady dovednost. Zároveň bychom se teda mohli přidíst něco jednoduchého, což je vydrhnus, možná bych řekla. Právě se mi vypojili sluchátky, skvělý. Zase první knížku jsme přečetli a dokonce se nám tady trošku tohle zase obnovilo. My s touhle tomu mladší vlastně máme danou tady, že počítačový kouzelník, takže vlastně tady jdeme trošku více. Sakra, lítá mi tady nějaká masářka. Směrda. Takže s ní jdeme trošku se taky i věnovat. Takže dovednost programování, ok, to je vcelku důležitý a udržet si soustředění při hraní videohra po dobu 2 hodin v kuse. No zrovna velmi flirtující. Tak to asi nepůjde. A naučili jsme se letvar nevolnosti, skvělý. Asi jí zrovna nepůjde, takže možná se budeme učit teďka programování, protože asi to bude lepší. Právě se mi tady zaseknul simík, jo? Čum to co dělá? I když dám obnovit objekt, tak to stejně nefunguje, skvělý. Takže úpravy si tu uložit a přijít k úpravám a znovu jít do rodiny, super. Velký dotaz pro vás, tady i pro tuhletu naší Roxy, jako vlkodlák je skvělý, neříkám, ale je to teďka strašně, nebo je to strašně komplikovaný, jak tady prostě je prostě už víc i těch simíků zase dělám, tak jako musíme vymyslet co s ní, protože mi je upřímně líto, že je v takovém tom napětí furt zuřivosti a tak, takže tady upřímně jako nezávidím a chtěla bych to nějak změnit, ale zajímá mě, nebo takhle přemýšlím, jakýho simíka z ní uděláme. Já si myslím, že říkala, že z Roxy bychom děti neměli. Takže si říkám, že když jdeme do té vědy, takže bych možná jí udělala do rostlinného simíka. To znamená, že má ráda strašně kytky a tak, takže to mě jako tak jako napadá, že bychom jí udělali do tohle toho. Ale dejte mi vědět do komentářů. Tady to máme nějak. Ta Roxy chce jít na ten záchod, kam se krakem jdeš, ty si jdeš s ní jako popovídat. Požádat o radu, když se ti chce na záchod. Škola je k ničemu, ve škole ti učí důležité věci. Škola, dobrý, jiná odpověď tam nebyla, ale dobře. Jo, tak se kde si dojde říct na záchod. Tak si pak dojde na záchod. A říkám si, jdeme navštívit našeho budoucího manžela. Takže upřímně nevím teďka, v jaký rodině žije, ale jdem se připojit do jeho rodiny, aby jsme ho nechali vyrůst, aby jsme ho v příštím díle mohli mít už u sebe v rodině. Upřímně fakt nevím kde. Koukneme do těch klasických velkých měst, protože typu, že tam se někde bude nacházet. Ale lidi, maně už teďka se našla konečně toho nejstaršího upíra. On bydlí tady. Sakra, proč bydlí tady? Asi chtěl změnit a jít do teplých krajů. No jinak, tam ty jsem furt nenašla, což mě úplně už teďka trošku triggeruje, že nevím, kde bydlají. Gotová, sakra, kde dřív bydleli gotovi? Mám, že se nepřestěhovali a pak jsem je prostě neviděla. Ne, prostě gotovi tady nejsou. Já už úplně vůbec jako nevím, kde jinde bych je měla najít, takže se dopodívat, jestli tady ještě někde je nemám, já nevím, v galerii nebo tak. Ha! Očividně gotovi jsou tady. Odstěhovali se, že se neměli kam nastěhovat. Přestěhovali jsme, super, aspoň už víme, kde bydlej. My se tam teda za nima vydáme a jenom ho necháme vyrůst a zase z té rodiny padám. Ale divím se, že ta rodina prostě z ničeho nic někde bydleli a že se mi přestěhovali někam, jako vlastně nikam. Oni se přestěhovali, no prostě strašně divný, jo. Prostě divný, že se ty prostě se rodiny takhle, no. Za 6 dní bude mladý dospělý, to je celku dobrý, ale i tak ho necháme vyrůst. Sfouknou svíčky, teďka ho necháme vyrůst. Vysokou s tím chodit nebudem, protože by to bylo strašně těžký. Ani nevím, co bychom měli dát. Jakože rodinu, že my s ním chceme rodinu, ale jako zase ne, aby byl oblíbený. To jako on je v celku oblíbený, že jo. Dáme, že to bude nejlepší kámoš na světě. Sice nevím, co to obnáší. Má rád lamy, nebo jako obecně zvířata, jo.
Zvířata si nějaký si rozhodně jako mě romanty. Takhle mého vyrostlýho jdu pryč, jdu zpátky do rodiny a nebo přestěhovat. Bohužel jsme teďka v práci a teďka si rozhoduju, ale to mi asi napište do komentářů vy. Když teďka vlastně Oldřicha k nám přestěhujeme, tak za prvý, jestli se máme přestěhovat do něčeho většího nebo zůstat tady, a za druhý, jestli budeme zabíjet v dalším díle rodiče. A po případě, jakým způsobem. To si myslím, že je celkem dobrý. Bohužel jsem z čtyřce. Je celkem složitý jako zabít cimíka, ale vždycky se najde nějaký ten způsob, po případě jsou tady cheaty. Opět spolu můžete chodit, víš te, jak je to musí být strašně krásný? Já si myslím, že jí to strašně chybělo, když vlastně nám tady říkala strach, že partner podvádí ve vztahu, což jako chápu, muselo to být strašně hrozně těžký dát. Nebo takhle, být daleko od někoho a netrávit s ním takovýhle čas, že jenom kamarádsky. Rovno můžeme i požádat o ruku, což dělat rozhodně nebudem. Já si budu teďka asi užívat takový ty léta, kdy prostě na spolu choděj, i když jsme si vlastně chtěli nastěhovat k sobě. Tak ještě chvíli počkáš. Nebudem se tě hned liprovat domů, dokud nezjistíme, že to je opravdu ten pravej. Samozřejmě nevím, jak dlouho bude tenhle ten díl, už má 50 minut, co se. Takže já to tady ukončuju. Doufám, že se vám to líbilo, napište mi do komentářů, co jsem se, na co jsem se ptala a uvidíme se v příštím dílu. Takže tak, mějte se krásně, čus.